modrém moři plout, vím, že hledá ztracené království. Popravdě tolik hledovíš, máš strach, že se jím nedozvíš, v prachu hledáš, na nebi pátráš, nevíš, jak s tím hnout. A já ve snu jsem tě zavolal, na mořskou harfu jsem ti hrál, na vanách bláznivě tancoval, abych tvého ducha probudil. Já chtěl jsem, abys cítila, že svou duši už si vzkřísila, tím, že bránila si, věřila si svým snům bláhovým. Vidím tvoje srdce žhnout, v mořském blanketu ho vidím plout, není možné přeslechnout jeho volání. Po lásce tolik hladovíš, máš strach, že se už nedozvíš, co bys měla znát, abys mohla její branou projít. A já ve snu jsem tě zavolal, na mořskou harfu jsem ti hrál, na vanách bláznivě tancoval, abych tvého ducha probudil. Já chtěl jsem, abys cítila, že svou duši už si vzkřísila, tím, že právě jako delfín už si umíš hrát. A nezapomeň, že já sedu s tebou teď a na pořád. Takže vážení posluchači, krásný večer, krásný letní večer, teplý večer, suchý večer, protože u nás opět nezapršelo, takže různě pršelo, ale u nás opět ne, takže nedá se nic dělat, já vás i přesto velmi, velmi vítám. Já ještě než přivítám dnešní hostku, tak musím omluvit, opět se stane, že Jarda Chvátal nemůže z nějakého důvodu. Dnes mu přijala rodina, takže se jí musí věnovat. No a pro tyto příležitosti já tu mám moji osvědčenou, jak by to řekl, suplírku, která vždy ochotně velmi zastoupí a já jsem tomu velmi, velmi rád a předem velmi děkuji. A vy jistě víte, že to je Věrka Ovečková. Věrko, hezký večer. Já děkuji za pěkné přivítání a přeju pěkný večer všem a věřím, že s mým povídáním budou lidé a posluchači spokojeni a že budu dobrou náhradou za Jardu Chvátala. Určitě, určitě. Vždy tomu tak bylo. Nevím, proč by tomu nebylo, nemělo být i dnes, i když je tam takové opravdu, opravdu zvláštní název dnešního pořadu. Ti, kteří se dívají na televizi, tak určitě ten název už vidí. Já to musím přečíst pro ti, kteří poslouchají rádio. Kde máš svou hůlku? Věrko, to je takový opravdu zvláštní název. Zkus tomu něco říci, jak jsi na to přišla, tady na ten název dnešního pořadu. Já musím říct, že ho vymyslela můj dvouletý vnouček. Protože já nejsem doma nyní, jsem u svého syna a jeho rodiny. A když mi Pavel volal, tak jestli mohu, tak jsem říkala ano, ale nikoli z domova. A seděli jsme venku na lavičce a můj vnouček chtěl hůlku. Jak už to tak u těch dětí bývá, že jo, z lesa se přinese kus klacku a děti chtějí hůlku a teď se o to se svojí sestrou přetahovali. No a já chci hůlku a z toho to vzniklo, protože hůlka je podpora, o hůlku se opíráme,
někdy se jí říká též berle. A když tam to slovíčko trošičku pozměníme, tak z hluky je ha, halu, halu, halubina, hlubina. Říkám, trošku pozměníme, není to úplně to samé. A když jsme ve svých osobních hloukách a hlubinách, tak už odkládáme ty hůlky, o které se opíráme zvenku, protože jsme ještě nějakým způsobem slabí a potřebujeme je. A když už jsme ve své hlubině, tak už je odkládáme. Takže můj vnouček mě dneska tou hůlkou navedl na to, jak nazvat dnešní pořad, protože to je vždycky pro mě to nejtěžší. A teď ho slyšíte na teď pozadí. Teď ho slyšíme na pozadí, ano. On ví dobře, že se o něm mluví. On to slyší, takže hned se ozývá. Tady jsem, jasně, v pořádku. No tak jo, takže tím je vysvětlená takový zvláštní název, ale jak jsi taky říkala, ono se po to nechá schovat ledacos, že můžeme se bavit opravdu o všech možných jakýchsi berličkách, i když, jak se říká, samozřejmě nejlepší berlička je to, na co si člověk přijde sám, ano, protože všechno ostatní, no, je takové, nemá to tu váhu, prostě na co člověk přijde sám, svou pílí, svou prostě, já nevím, zvědavostí, když bych se to nechalo říct, svými čímkoliv zájem a podobně, tak to je to nejlepší, co může člověk získat a jak to zpracovat je druhá věc samozřejmě, ale vše to, tak to je prostě nejlepší od toho, my se o to nebudeme bavit, teda já aspoň. To už nechám na tobě teď, aby si to rozvedla, protože sama jsi si zvolila toto téma, respektive vnouček tě poradil, tak teď to musíš nějak takzvaně okecat, ale věřím, že to zvládneš, protože jsi žena, která má co říci. Ano, já ještě musím říci, že jsem tě tež zval k nám na Palouček, aby si někdy přijela, teď koncem to, a ty jsi mi řekla, že tě to teď nevychází. To jen pro ty, kteří se tě žádali. A nebylo jich málo, bylo jich docela relativně dost, kteří se tě žádali, aby si se tam u nás objevila, že jsi prostě dobrá v určitých věcech. Takže super. Vysvětli jim, že prostě teď nějak do konce toho těch prázdnin, že nemůžeš, jak jsi mi to řekla, abych v tom zase nelítal já. Tak prosím. Ne, já opravdu musím říct, že Pavel mě zval a já už tam mám jinou akci, kterou už tam mám 2 měsíce předem a kterou teďka bych těžko odříkala. Ale mohu vás pozvat o týden dřív, kdo byste chtěl, protože já tam mám 2 semináře po sobě, jeden tento týden a jeden další. A ten další si myslím, že bude zajímavý, protože má název Smrt a na tomto semináři nebo na tomto setkání budu povídat o všem, co se týká smrti, o tom, co já vím, takže ne o všem, co já vím, takhle neřeknu, že úplně o všem, protože spoustu věcí ještě mě je skryto, ale o tom všem, co já o té smrti vím a čím jsem si sama prošla, tak o tom budu povídat a mé semináře jsou vždycky o osobním prožitku, protože pokud jenom posloucháme, tak to hezky odkejvíme a řekneme, to je dobrý, jako jo, to je fajn, ale když si to sami prožijeme, když máme možnost si to procítit, tak odcházíme z takového setkání o mnoho bohatší. Nejenom nějaké zápisky sešitě, které člověk stejně hodí do skříně a když se k ním vrátí, pokud vůbec se k ním vrátí, tak častokrát už ani neví, co si tam zapsal. Takže můžu pozvat na tento seminář, který se bude týkat smrti a myslím si, že bude zajímavý. Aspoň takové na něj byly ohlasy, když jsem ho dělala posledně. No a ten je poslední víkend v srpnu. Poslední Takže víkend v srpnu. By někdo chtěl, ale Pavel mě opravdu zval a tentokrát se vážně z osobních důvodů omlouvám a věřím, že mi to příště už vyjde, protože to tež se stalo na jaře. I když jsem měla volno okolo, tak zrovna ten víkend jsem měla opět plný a nešlo to odříct, takže věřím, že jak se lidově říká, malí můžou třikrát, takže se to na potřetí povede, i když Pavel je vzrůstem velký a malá, takže já věřím, že se to už povede. Dobře.
Já teda toho využiju zase opět. My to máme taky hodně tam. Nyní, já to tam takhle šopnu na obrazovku, jsme naplánovali s Jorkem, který tento týden byl v těch Příčovech hrát a teď jsme ho pozvali k nám. Předtím ten týden měli nějaké také patriotické setkání hudebníků nebo to. Takže my jsme řekli, že to uděláme i u nás, protože ten to byl někde u Ostravy. Takže Jorek přijede k nám, já vám tam potom pustím ještě určitě i jeho písničku. Bude tam i Denis Paula Mas, toho určitě neznáte, ale uvidíte, že hraje taky velmi pěkně. Zatím, kdyby náhodou se našel někdo, kdo by chtěl vystupovat na tomto setkání, vlastenecké hudební setkání jsme to nazvali, tuto sobotu, to znamená 20. myslím, že to bude, ano, tak ho velmi rádi přivítáme, když má opravdu co zahrát u nás na tom paloučku. Jen tak mimochodem, teď tam bylo, abyste viděli, že opravdu se tam ty lidi sejdou, tak vám tady ukážu fotku, co tam bylo teď v sobotu. Tam máme takovýto letní kino a skutečně, věřte, nevěřte, se nás tam sešlo asi 60, což jsem fakt teda netušil. A toto setkání, ten živý člověk tam bude zase ještě ten další týden. Takže my tady děláme samé takové promo, ale to jenom, abyste viděli, jaký tam je prostředí, kde se to bude odehrávat. Tak, ještě jednou ukážu tu pozvánku. Byli bychom velmi rádi, kdybyste přijeli. Ano, takže 20. myslím, že od 16 hodin, ano, to tady napsal. Kdybyste se chtěli kouknout více na náš palouček, tak si dáte paloucek.svtv.cz a tam se vám to všechno objeví. Jirko, promiň, že jsem tady udělal i své, trošku promo nebo své, no, pro nás. Pro ostatní? To je úplně samozřejmé a to je potřeba využít, takže já jsem taky ráda, že jsi to řekl, protože myslím si, že v dnešní době je důležité se setkávat a pokud tyto akce děláte, tak je to úplně nádherná věc. Určitě. A teď ještě jedna poslední taková věc, která souvisí, nesouvisí s tím. Ty jsi mi říkala, že jsi napsala další knihu. Napsala. No, ty jedeš prostě. jak se jim jmenuje, prosím tě, řekni to předem. No, to ještě nechám jako tajemství, když samozřejmě už svůj název má, protože knížku jsem minulý týden odevzdala ke korekci a ke grafickému zpracování a začátkem září, pokud se všechno povede a jak je to naplánováno, tak by měla jít do tisku, takže věřím, že i papír se podaří sehnat, protože dneska je to takové všechno trošičku obtížnější, ale mám v plánu, že by opět v prosinci byla na trhu a vám k dispozici. No a jediné, co mě tak spontánně u té knížky závěrečná věta, když už jsem jako tak oddechla, tak jo, povedlo se, tak tam ze mě vypadlo úplně spontánně moje píseň Labutí, takže jsem zvědavá, pokud si ji koupíte a věřím, že ti, co mají mé knížky předchozí, že si ji koupí a přečtou. Takže jsem zvědavá i na zpětné reakce, protože tato knížka měla asi nejtěžší porodní bolesti ze všech čtyř, už můžu říct, knížek, které jsem vydala, a teď nepočítám teda tu brožuru nebo tu dětskou knížku, kterou vydával Computer Press. A uvidíme, no. Ale ještě to, i když už název je, ale ještě ho nezveřejním, ještě si ho nechám. Dobře, já toho využiju, tak tady zase opět, to je něco. My jsme tady mohli udělat reklamní pořad, koukám, velmi, my jsme s tím vystačili, ale věřte, že se ještě na vás dostane v tom tématu. Já musím opět tady poukázat na ty knihy, já vám je tady ukazuju, který Věrka již napsala a který tady máme i v našem e-shopu, nebo jak to nazvat, na www.svobodny-vysílač.cz. Jsou to velmi zajímavé knihy. A musím říct, že tu máme jiné. Třeba od Oldy Lukáše, tady vidíte nějakou knihu, vidíte od pana VK a tak dál. Je fakt, že trochu ten
prodej teďko klesl, nevím, jak je to možné. Asi to bude tou dobou, že ta krize je taková velká, že peníze opravdu nejsou. No, nedá se nic dělat. Musím vás říct, vyzvat, abyste případně, že máte zájem, tak něco si kupte od nás, nebo i od Věrky, já nevím, jak to distribuje jinak, ale to je jedno. Tady jste to viděli už. Takže to je toto. A ještě, Věrko, poslední věc. Já to musím už říct, protože to tentokrát říkám poprvně. A musím to prostě říci, neboť, jsme už dohodli další setkání Svobodného vysílače, které se bude konat 3.9. Prý je to nešťastný termín, že prý všichni budou v Praze na demonstraci nějaké na Václaváku, kdyby se mělo ukázat prý vládě, že s ní nesouhlasíme a podobně. No, budiš. Nech tam jede ten, kdo si myslí, že tato demonstrace něco ukáže, něčím pomůže, proč ne. Třeba nás tam bude trochu méně díky tomu na tom setkání, ale já si myslím, že jiné setkání taky dost jako vnese mezi lid takovou naději a vůbec vůli k tomu, aby se opravdu něco změnilo jiným způsobem než nějakýma demonstracema. Takže já vám musím říct, že to bude na Vranově tentokrát, to znamená, to bude něco pro Moraváky, Jižní Morava, Vranov nad Dý, přehrada, přímo na té přehradě. Já to tam takhle ukážu, kde to je. Ale bude to tam trochu specifický v tom, že to máme v penzionu M, který, jak jsem zjistil, není úplně klasická restaurace, ale je to jakýsi penzion, který víceméně funguje jako ubytovací kapacita. A proto je třeba veškerý jídla, který tam bude i ubytování, si zajistit prostě dopředu. Oni připraví pouze to, co si objednáte v našem formuláři. Takže pokud budete chtít zajistit ubytování, máte tady telefon na těch stránkách toho setkání, tom formuláři, který tady je, jak bych mi to ukázal. Teď jsem to zamotal. Tady na našich stránkách www.svobodny-vysílač.cz tady to vidíte takhle zeleně napsáno. A je tady jasně napsáno, že ubytování nejpozději do 19.8. a stravu nejdéle do 29.8. Takže udělejte to prosím, protože jinak by třeba se na vás nemuselo dostat. Jak s ubytováním, tak se stravou. Se stravou určitě ne. Jo? Protože opravdu oni tam říkají to, co si objednáte, co se týče jídla samozřejmě. Ano, jinak pití, to je něco jiného. Tak to budete mít připravený. Ano, takže tady vidíte i nabídku a tak dále, a tak dále. Ještě jednou teda opakuju. Je to velmi důležité, abyste se tam přihlásili tentokrát. Je to trochu komplikace, nicméně věřím tomu, že to zvládnete a že nebudete potom, až přijdete koukat, ježiš, já to nevěděl a tak dále. Bohužel, já nemám jinou možnost, jak to sdělit, než tímto způsobem a budu to takto zvýrazňovat. A já tam právě ještě pustím tu znělku novou, kterou jsem udělal. A ona je krátká tentokrát, takže tam pustím. Uběhlo už více než 3 měsíce od našeho posledního setkání v městě Tábor a proto jsme pro vás zorganizovali další velké setkání Svobodného vysílače. Ale tentokrát to bude na Moravě v krásném prostředí penzionu M na Vranovské přehradě, nedaleko z Znojma. Na toto místo to budou mít blíže i Slováci a samozřejmě Moravané. Setkání bude, jak se stalo tradicí, víkendové, a to hned první zářijový víkend od pátku 2.9. až do neděle 4.9. Samozřejmě hlavní program bude v sobotu 3.9. asi od 14 hodin.
Opět se setkáte s mnohými zajímavými hosty, ale hlavně se opět setkáte spolu. Uvidíme, jak se naše řady rozrůstají. Opět bude dobré, když se přihlásíte na našich stránkách www.svobodny-vysilac.cz nebo na stránkách www.svtv.cz, kde si zajistíte jídlo a případně ubytování. Velmi se těšíme a přijďte určitě všichni. Tvé Svobodný vysílač a jeho moderátoři. Tak jste to slyšeli i mým hlasem osobně. Mrzí mi, že tam nebude moc být Věrka třeba, která říkala, že taktéž tento termín nemůže. Věrka Ovečková, která je dnešním naším hostem. Pomalu bychom už na to zapomněli přes všechny ty sdělení, takže ještě jednou opakuji. Dnes tu mám místo Jardy Chvátala, který je zaneprázdněn dnes rodinou. Věrku Ovečkovou s pořadem, který má název Kde máš svou hůlku? Takže Věrko, ještě jednou pro ty, kteří přišli později. Hezký večer, vítám tě tu a můžeš prakticky již začít. Už jsme toho napovídali dost, co se týče různých těch. Díky za pěkné přivítání. A kde mám začít teďka, protože opravdu jsme toho napovídali už hodně. A já jsem chtěla začít tou čtvrtou knížkou, takže to už bylo řečeno, ale možná, že navážu na ten termín 3.9., protože já jsem o té demonstraci tak jenom zaslechla, protože nějak sleduju to jenom málo, úplně bokem. A v podstatě to je i s těmi berličkami. My jsme zvonili těmi klíči v tom 89. nebo patřím k té generaci. Ano. A pak v podstatě vypluly na povrch věci, které byly úplně jiné a víceméně dnes budu mluvit sama za sebe. Jsem jenom v úžasu, co jsem si tenkrát myslela, pro co zvoním těmi klíči. No a jak to bude nyní? Protože určitě nějaká změna je tady na spadnutí. A moje osobní přesvědčení je to, že jediná změna, která může být trvalá, kterou můžeme udělat, je změna nás samých a každého z nás. A že právě bychom měli odložit ty berličky, vnější berličky, o které se opíráme, že někdo to zajistí, někdo to udělá, někdo pomůže, někdo někoho svrhne, někdo tam dosadí někoho jiného, někdo nám bude lépe vládnout, někdo hůře a tak. Že je to opravdu jenom na nás samých. Na druhou stranu tady, a teď bez urážky každého z vás, kdo posloucháte, měla jsem rozhovor nedávno a docela jsem se s tím mužem přela, protože jsem říkala, že průměrné IQ našeho národa je 120. A teď mluvím teda o inteligenčním IQ, nikoli o emočním EQ, i když to je velice důležité též. Mm-hmm. Takže jsem se hádala o to, že je 120 a hranice 90 stupňů, když jsem nebo 90 jednoty, když jsem studovala, tak byla hranice debility, jestli si to dobře pamatuju. Protože už je to teda spousta let. Kolik za to bylo? Kolik já se teďko přeslech? 120 jsem se domnívala, že je průměr a 90 byla hranice debility, pak tam, já už si to nepamatuju přesně, ale kdo studovali speciální pedagogiku nebo psychologii, tak se to učili též a možná, že to mají lépe v hlavě než já, tak abych tady neřekla nějakou hloupost, protože pak byly jako horší stupně a tuším, že někde na 60 bylo zbavováno své právnosti. Mm-hmm. Nicméně teď to vypadá, že ta hranice se velmi snížila, že já jsem slyšel teď, že je průměr kolem 95-100. No to jsem právě chtěla říct. Děkuji, že na to navážu, protože ten muž to přede mnou vygooglil a říká, jako vy se pletete.
A já jsem tomu nevěřila. A no, jako těžko vygooglit, co bylo před těma 30 nebo 40 lety, protože ty statistiky tehdy, já nevím, jestli teda jsou, lze je vůbec vygooglit v té podobě, v jaké opravdu tenkrát byly. No, ale nicméně teď jsem se bavila s jednou paní a ona mi potvrdila, že opravdu v té době, protože plus minus ročník jako já, takže mi potvrdila, že opravdu tenkrát to bylo kolem těch 120. Takže kdo měl IQ 120, tak byl průměrný, protože vyšší IQ bylo těch 130 nebo i 140, 160, potom to byly, že jo, takový ty už, co nežijou v reálném životě. Ale my jsme byli velice inteligentním národem, chytrým, moudrým. No a pokud nyní je to teda mezi těmi 95 až 100 jednotek, tak opravdu lidé s takovýmto IQ těžko mohou rozhodovat o osudu národa, protože je to veliký rozdíl. No a já jsem to teda nazvala, a je to opravdu asi tvrdé a kruté, postupující debilizace národa. No a to se děje. A já když jsem učila, tak já si pamatuju v 80. ne, pardon, to bylo 2005, 4, někde tak, v časopise Vlasta, tehdejším časopise, nevím, jestli ještě dneska vychází, tak byl článek od českého emigranta v Kanadě, který tam měl dvě dcerky a ty dcerky chodily v Kanadě do školy. Říkám, byl to tehdy článek v časopise Vlasta, takže nemohu říct, jestli to tam tak opravdu bylo, nebo jestli to bylo jenom napsáno. Nicméně tam byl asi čtyřstránkový článek o tom, od něj. A on tam dával příklady výuky dětí tehdy z 8. třídy matematiky. Kdy 8. třída matematiky v tom roce 2005, kdy jsem ještě učila, tak ta matematika už jako byla do docela vysokém stupni, ty děti toho hodně věděly. No, když to ta matematika tam spočívala v tom, že byl příklad, já nevím, 35 plus 87 rovná se za A, za B, za C a za D. A to jsme s kolegyněma na to zírali, padali nám oči z důlku a říkali jsme, no to není možný. A my to máme teďka tady pomalu něco takového, protože výchova dětí... Nesmíme ty děti tak zatěžovat, jo, protože oni musí mít především kapacitu na to, aby se mohli vyvíjet podle svého samozřejmě nejlepšího přesvědčení, jestli se mají stát květinkou nebo... já nevím, stromečkem, nebo to teda mluvím o tom genderovém jaksi nastavení, že jo, takže někde psali, že už tříletý nebo pětiletý děti už by se měli rozhodnout, jaké pohlaví si vlastně zvolí. Takže to zabírá mnoho kapacity, víte, a nějaký takový matematiky, nebo to, čemu takové to potom bytosti nebo lidi, jestli se to ještě potom nechá nazvat, když to má nějaké pohlaví, já nevím jaké, tak k čemu jim bude nějaká matematika? Oni přece budou mít naprosto jiné starosti. Jo, takže takhle se to dnes vysvětluje a je to prostě dekadence maximálního prostě rozsahu, bych řekl. Věrko, chtěla si asi říct něco podobného, že? No, v podstatě jo, jen jsem nechtěla úplně zabíhat do těchto vod, protože v dnešní době já myslím, že rozumný člověk to vidí a ti, kteří to vidí jinak, tak pro ně je zbytečné to komentovat. Ale jako o té inteligenci to s tím souvisí, protože ta matematika je důležitá. Já vím, že mnoho z nás tu matematiku ve škole mělo rádo jenom pramálo. A jenom hrstka těch logicky uvažujících většinou kluků je rádo mělo více. Ale matematika je základní vědou a o matematice je celý vesmír. A to si myslím, že mě potvrdí i jiní, protože čísla a hudba, a teď to úplně převedu, protože hudba je matematika, a trošičku to navedu na sebe, protože mým takovým tématem je slovo a slovo je zvuk.
A zvuk je hudba a zvuk je matematika. To znamená, že i to slovo je logika. A je to zejména teda ten zvuk, který lze zapsat v těch notách anebo i přepočítat do určitých matematických vzorců. No a matematika úzce souvisí s fyzikou. No a fyzika dneska, kvantová fyzika, nejsem kovaný fyzik, teda, jo, takže nebudu to tady rozebírat do nějakých podrobností. Ale jenom chci nastínit, do jakých hloubek se můžeme dostat logickým uvažováním, pokud budeme mít alespoň základy té matematiky, ale základy té logické matematiky, nikoli počtu. Dneska se matematika nazývá už v první třídě, ale matematika je zejména logika. V první třídě jsou to ještě počty většinou. A to už také, jo. Dneska máme kalkulačky, mobily, no a všimnete-li si prodavaček, tak pokud jim čistě náhodou se stane nějaká chybička v kase a mají dopočítat váš nákup z hlavy, no tak málo která to ještě dokáže, tak ještě ty starší, které ještě zažily takové ty staré kasy, že obyčejné, před 40-50 lety, ale ty už dneska taky za tím poutem nestojí. No takže všechno, všimněte si, kolik jsme si, já teď mluvím spíš k té generaci, opravdu už asi více pamatující, kolik jsme si pamatovali telefonních čísel, když nebyly mobily, jo. Mm-hmm. Já si dneska nepamatuju ani jednu, musím to ani na sebe svoje, brát. Co? Ani svoje pomalu. A svoje, když mám někde říct, tak říkám, no já si nevolám, ale lovím ho a někdy i vizitku, jo. Takže je to opravdu degenerace a degradace nás samých, aniž bychom si toho třeba všimli. Hmm. Protože jsme zahlceni takovou spoustou hloupostí, která zabírá kapacitu našeho mozku a věci důležité nebo věci, které by nás nějakým způsobem posouvaly, tak z toho portfolia mizí. A ta škola, já vím, co to je učit. To znamená, že v každém oboru jsou dobří učitelé a špatní učitelé, jako jsou dobří lékaři a horší, špatní lékaři. Je to v každém oboru. A ti učitelé to mají dneska hodně těžké, už jenom vzhledem k tomu, jak je ta výchova nastavená a jaké oni mají pravomoce. Ale je to celé o systému. To znamená, že pokud lidé se začnou probouzet a začnou se sami vzdělávat, protože ten systém je nevzdělá, tak doširoka. Systém jde formou unii a je to v mnoha slovech. Jo? Já zase se vrátím k těm svým slovům. Dneska se propaguje univerzum. No a co je univerzum? Uni jedna a verzum verze. Původně bylo multiverzum. Mnoho verzí. Zajímavý, ano. Jo. A to si zase lidé neuvědomují a používají univerzum úplně běžně. Uniforma, uniformita, no co to je? Jedna forma. No a když pojedete po naší republice, já už jsem si toho všímala, když jsem byla mladá, když se stavily takové ty kostkaté velky, jo, ty čtvercový, tou střechou, tak oni byli po celé republice. A já jsem si říkala, tyjo, když někam jedu, tak chci vidět něco jiného, proto tam jedu. Já nepotřebuji jet na druhý konec republiky nebo světa, abych tam viděla to samé, co mám doma. Ano. Takže to je ta uniformita. Je to i ta šedivost. Já nevím, jestli jste si toho všimli, ale mě na to upozornila jedna paní, nebo už více lidí, ale už si toho všímám též delší dobu, že barvy aut, které jsou nové, barvy nových aut, že se zdají být též uniformní. Oni jsou v různých odstínech šedi, hnědi, ale takových jako zajednou i na té silnici těžko viditelných, ale když je dáte vedle sebe, tak je to takové unilé, takové ploché a ty barvy jsou dneska moderní a mladým lidem se líbí. Ale mizí červené, modré, klasické, prostě jasné barvy. To je ta pestrost. A všechno se to tak jako hezky vtlačuje. Nejmodernější barvou i v interiérech a jako obecně šedá, přestože šedá je depresivní barvou, tak ale je nejmodernější, protože přece se k ní nejvíce hodí doplňků a všeho ostatního. Mm-hmm. Že spousta
bytů a domků a jako veřejných prostor je laděna do této šedé, takže když tam člověk přijde, tak ať si to uvědomuje nebo ne, tak to na něj působí depresivně. No a... Já tak, jestli můžu taky něco přidat, já tak trochu jsem přivežel, jestli mluvila o tom, co se učí v té matematice a jak ta pokladní už to neumí ani spočítat, tak jsem si tak v duchu představil, jestli bych dokázal třeba vydělit, já nevím, dvojciferným číslem, jo? Takhle ručně ještě, jestli bych to dokázal vydělit. A koukám, že jsem to musel několikrát zkoušet, jak to vlastně ve skutečnosti je. Došel jsem k tomu samozřejmě, ale je to trochu problém, tak jsem zkusil alespoň násobení, to mi teda ještě šlo dvojciferným číslem. Ale ruku na srdce, kdo z vás to ještě z fleku teďko by dokázal. Zkuste to a napište mi. Napište mi to na chat třeba na Odyssey nebo tak dál. A opravdu upřímně, nestejte se za to, není to nic, žádný stud, když vám to nejde, protože důležitý je se k tomu opět dopídit. Ano, a to je to, co je velmi, velmi důležitý. Učit by se mělo tím způsobem, že by se mělo pochopit, jak k tomu se přišlo. A toto, když se naučíte, tak na to už nezapomenete. Ale pokud se to našprtáte ve škole, jako to někdo dělal, takzvaně to odpopouškoval, potom dostal jedničku a za týden nevěděl nic už o tom, tak takový člověk už se k tomu nikdy nedopracuje. Takže odvozovat, ano, odvozovat, proč tato a tato rovnice je, jak se k tomu došlo a podobně, tento vzorec a tak dále, jak se k tomu došlo, odvozovat. Já nevím, jestli se to dneska učí, ale řekl bych, že už vůbec ne, nějaký odvozování toho, jak se k čemu došlo. A pak to teda potom i vypadá s tím IQ podle toho, že? Takže asi tak. No, Jirko, co myslíš, kolik lidí by bylo schopný byť vynásobit dvojciferným číslem? Já si vůbec netroufnu tady tipnout. Já věřím, že posluchači to ještě zvládnou, ale myslím si, že je mnoho těch, kteří už by se s tím vůbec neporadili, no. Protože kalkulačky vládnou světem a i sama za sebe musím říct, že si někdy, že někdy narazím a že snažím se počítat z hlavy, ale kolikrát jako tu kalkulačku zapnu taky na úplně triviální počty, protože lenost někdy zvítězí. Jo. Ano, přesně tak. Tak je to s námi všemi a to je právě důvod, proč jsme takhle dopadli. Protože jsme se nachytali na pohodlnost. Protože jsme pohodlní všichni veskrze. Jo? A komu se chce namáhat, když jako nemusí. Že jo? Ale ta pohodlnost je vydlážděná cesta do pekel. A tudíž, když znova si toto uvědomíme, a znova začneme vykračovat směrem k menšímu pohodlí a větší zaměstnanosti té hlavy, ale i těla, protože ono to souvisí, fyzický pohyb s myšlením, tak i třeba fyzický pohyb jako někam jet, pohnout tou hmotou našeho těla, tak se mohou začít dít změny. Protože proč se to venku děje? A proč ta debilizace národa, jak já jsem to nazvala. Pokud člověk má nízkou inteligenci, tak je snadno manipulovatelný. No a snadno manipulovatelní lidé se opírají o ty vnější úlky, perličky. A já je mám nazván jako dav. A dav dáví. Dáví především sám sebe, ale potom dáví i všechny ostatní tak, jakým způsobem je naveden a manipulován. Protože když se spojí tato síla, nechci říct vysloveně hlouposti, ale bezvědomosti, tak to je kolikrát veliká síla. A jsou ti, kteří na to čekají a kteří právě ten svět tímto směrem vedou, ať už vědomně, či bez uvědomění si, že jsou jenom nástrojem. A jenom se čeká na určitý okamžik, kdy to dojde do nějakého toho procenta stádia. A teď je to na každém z nás. Pardon?
jestli mohu. Tady mi píše právě posluchač nebo posluchačka, nevím. V životě je pro lidstvo důležitější EQ, což je emoční kvocient. Samozřejmě to jsme tady říkali, nebo to si říkala, to je pravda. Ono to právě má velkou souvislost s tím, že IQ mají velmi, nebo vysoké IQ mají velmi často studovaní, chytří lidé s tituly a podobně. Je zajímavý, že právě tito mají jakoby vysoké IQ. Ono se říká, že IQ je umění učit se. Jo? Že když má velký IQ, že se snadno učí, ale není schopný odvodit možná. Ano, on se učí mechanicky. A těto lidé jsou opravdu, dalo by se říct, velmi chytří, mají vysoké IQ, ale používají ho vyloženě ve svůj prospěch, dalo by se říci, a ne třeba i ve prospěch ostatních ještě. Tyto lidé jsou často instalováni ve vysokých funkcích, ale to IQ, ty schopnosti používají ve svůj prospěch. Takže je to proti vám ostatním, který máte třeba menší IQ, ale zase máte větší EQ. Takže opravdu to EQ je asi mnohem, mnohem důležitější. Takže jak to teda vypadá? Já si říkala, že s těmito lidmi je snadné manipulovat. Já znám třeba svých mnoho známých, skoro už dalo by se říct bývalých, kteří opravdu mají takovéto vysoký IQ patrně, protože se i tak chovají, mají tituly a všechno možné, ale je vidět, že nemají prakticky žádné to EQ a velmi často se chovají naprosto, naprosto nepochopitelně. Ty jsi říkala, že se s nima nechá manipulovat. Je to tak, i když mají tyto tituly a vzdělání a podobně? Jirko? Já jsem řekla, že se nechá manipulovat s těmi, kteří mají to IQ nižší. Myslím si, že s těmi, kteří tak ho mají asi poplet. se právě manipulovat dá těžko, protože oni mají tu logiku. A já jsem i na začátku zdůraznila, že to EQ je velice důležité a že se o něm málo mluví, že se mluví zejména o tom IQ. Ono nejde oddělit jedno od druhého. To je jako ve chvíli, kdy oddělíme zrno od plev. Zrno nám bez těch plev nevyroste a ty plevy jsou pro to zrno nesmírně důležité. A to EQ, abych tady neházela, aby někdo mě nenařkl, že EQ přirovnávám k těm plevám a IQ k zrnu, vůbec to tak není. Já tady jsem tím chtěla jenom naznačit, že tu spojitost, že jedno je důležité pro druhé. Takže i člověk, který bude mít vysokou emoční inteligenci, ale nízké to IQ, tak on se bude dokázat vciťovat do těch druhých, ale v podstatě neporozumí různým souvislostem dění okolo sebe. A ono to je důležité obojí. Jak to IQ, tak to EQ. Protože zase člověk, který to EQ má nízké, má vysoké IQ, tak je to, co si popisoval. Jsou to lidé bez citu, kteří manipulují těmi druhými. A já si myslím, že tady vzniká v našem národě velká nerovnováha, že právě je potlačováno to IQ a mnoho lidí má EQ vysoké, dokáží se vcítit. A že to je další věc, že tady je mnohdy hráno na takový falešný, umělý soucit s něčím, co si ho vůbec nezaslouží, nebo je to podáváno úplně jinak, než ty věci se dějí doopravdy. A právě díky třeba nižšímu IQ ten soucit se vybudí na maximum a dějí se věci, které se dějí. Takže já bych tady spíš chtěla říct, že ve všem je potřeba rovnováha, vyváženost, nevím, jak to teďka správně říct, protože ani jedno slovo ve své podstatě tomu neodpovídá v tom jeho významu. Ale o čem v podstatě jsem chtěla mluvit je, že abychom tohoto dosáhli, takže bychom se měli obracet na cestu do sebe, to je ta hloubka.
že my všichni máme v sobě tu inteligenci. My všichni máme v sobě i tu emoční, i tu rozumovou. Ale to, co nám kolikrát brání do té hloubky jít, jsou podle mě dvě věci, které se rozvětvují a dají, pod něž se dá skrýt ledasco. A to je ego a je to strach. A to ego, to je v podstatě takové echo, takový našeptávač zvenku. A ten strach, to je strach o cokoliv. Každý má strach. Někdo má strachy existenční, někdo má strachy úplně jiné, někdo se jenom bojí, že špatně vypadá. Strachy jsou v podstatě silnou negativní emocí, takže i kdo má strachy, tak může mít silné emoční ego, protože i to je pocit. A já jsem tady zejména chtěla hovořit o tom, mluvit o tom, a že cesta dovnitř znamená toto všechno pochopit, postavit se nad to a hledat v sobě vzorce. Vzorce, které mě nutí k určitému chování a k určitému typu myšlení. Protože ve chvíli, kdy jsem oslabený, tak nejenom, že se obhajuju proti všem, obhajuju své myšlenky, prosazuju své myšlenky, ale zejména se těžko dokážu zamyslet nad tím, co mi říká ten druhý, protože mám pocit, že mě v tu chvíli napadá. Ale ve chvíli, kdy jsem nad věcí, tak mě tato myšlenka vůbec nenapadne a já se zamýšlím nad tím, co ten druhý říká, protože se do něj dokážu i vcítit. A pokud jsem opravdu nad věcí, dokážu spojovat, a to je ta logika, dokážu spojovat věci protichůdné, že spolu souvisí, že nejdou proti sobě. A k tomu je potřeba právě jak to cítění, tak ta logika. A takový člověk potom má úplně jiné myšlení, úplně jiný způsob chování. A to si myslím, že je cesta do sebe, a ze sebe opět ven. A doktor Lipton o tomto píše, že vnější prostředí nás formuje a my formujeme vnější prostředí. A to, jak se necháme zvenku formovat, zdali to je bez našeho vědomí nebo s naším vědomím, a zdali sami sebe dokážeme přeměnit a tím pádem působit na to vnější prostředí pouhou naší přeměnou, naší osobní přeměnou. Protože máme určité silové pole a když sami sebe měníme, tak měníme i toto silové pole, které působí navenek a mění vnější prostředí. No a buď my vědomně postupujeme touto cestou, anebo naopak jsme bez uvědomění si tohoto a někdo využívá našeho nízkého uvědomění a mění vnější prostředí skrz nás. To je takový toho našeptávač přes to ego a mění prostě vnější prostředí ve svůj prospěch. Já jsem to ve své třetí knížce nazvala parazitem. Uh-huh. No a to si myslím, že je takový základ, protože tím, jak klesá i to IQ, tak mnoho lidí dneska čeká, že někdo za ně někdo v tom systému vyřeší. A že ty velké kupy peněz, které leží na několika hromadách, že budou lidem přerozděleny a bude všude dobře. Ale kdo naučil ve školách lidi hospodařit s těmi penězmi? Kdo naučil, jak se s nimi má dělat? Proč lidé, kteří vyhrají náhodně ve sportce třeba i velkou částku, proč jsou za chvíli bez této částky? Protože nikdo nenaučil, jak s těmi penězi hospodařit. Peníze sami o sobě nejsou špatné. Peníze jsou energií. Ale nikdo neučí, jak s touto energií zacházet. A my žijeme tady ve hmotě, abychom se naučili zacházet s energií hmoty a peníze k tomu patří. No a protože fyzik, ruský fyzik Kozirev definoval hmotu
rovná se čas, tak v podstatě, kdo se naučí zacházet s hmotou, tak umí zacházet s časem. A takové věci je potřeba se i naučit, procítit a je tam potřeba obojí inteligence. A ještě k tomu je potřeba něco navíc. Je tam potřeba propojení se sebou, s tím obyvatelem té hmoty vašeho těla. A další věci, které potom s tím souvisí a které sami objevíte na té cestě do vaší osobní hlubiny. No a tím potom přestáváte být závislí na těch berličkách, protože víte, že vy sami jste mocní, že vy sami jste silní a že když budete měnit vnitřní vzorce, které většinou jsou dané od rodičů nebo které si neseme z minulých životů, ale vybrali jsme si takové rodiče nebo jsme byli vrženi do takových rodin, kde tyto věci z minulosti se ukázaly, zhmotnily a ti rodiče nám je předložili v podobě vzorců, které do nás vložili. Čili je to způsob myšlení, který jsme převzali u našich rodičů. A i když se někteří bouří proti tomu, někteří naopak úplně lidově sklapnou uši a poslouchají, tak se většina dospělých lidí chová podle vzorců svých rodičů. No a tudíž dá se to říct i o penězích, i o chorobách. Není dědičná choroba, je dědičné chování. Změníme-li chování a způsob myšlení, změníme-li vnitřní vzorce, můžeme se úplně uzdravit, přestože v rodině byly cukrovky, pochopíme-li proč, zbavujeme se jí. A to se dá říct i o dalších a dalších chorobách. Já jsem namátkou řekla tu cukrovku, protože jednou z nejrozšířenějších chorob a má se za to, že je dědičná. No a to je vlastně cesta k osobní svobodě. A pokud si cestu k osobní svobodě najde hodně lidí a zase i k té inteligenci a k citu, a teď říkám schválně citu, nikoli emoci, protože my máme sice nazváno emoční EQ, ale emoce je zase vnější, emoce je berlička, emoce je hůlka. Emoce to je kolísání mezi jásáním a pláčem, kdežto cit je uvnitř. Cit je uvnitř naší hlubiny, je v nás. A kdo cítí, tak ví, jaký je rozdíl mezi emocí a citem. No a takový rozdíl je ve všem. Takže já považuji za jednu z nejdůležitějších cest, cestu do sebe, což je cesta vnitřní. A z té vnitřní cesty zase návrat ven, a posilování i toho rozumového, protože i ten rozum je důležitý. Bez toho rozumu bychom tady jaksi těžko fungovali. Ale ten rozum by měl poslouchat toho obyvatele našeho těla, nás. A pokud to tak je, tak se stáváme vyrovnanými, stáváme se moudrými. Když to pokud rozum vládne nám, tak je to přesně naopak, protože ten rozum je ovládán egem a ego s námi šoupe tam, kam chce ono a častokrát je to proti tomu vnitřnímu obyvateli, který tam je někde skrčený a jeho hlas je zatracený a málo kdy vyslyšen. Takže já jsem to měnila asi touto cestou a v žádném případě cit nestavím na druhou kolej, je důležitý, ale je důležitá i ta inteligence a rozum. Jenom vyváženě. A potom budeme žít šťastný život a my budeme tvořit nebo my budeme činit ten vnější svět k podobě své. A pozor na to. Současný vnější svět je k podobě naší, je k podobě toho, co většina v sobě nese. Takže ne to oni, ale to my jsme učinili
tento svět takovým, jakým je. A je na nás, jestli se nám líbí a je to fajn, anebo jestli chceme změnu, tak pokud chceme změnu, změňme sebe. Ano. Zrovna to teď tady píšu jedné posluchačce, která teda nereaguje přímo na tento pořad, ale reaguje bohužel, to nejde odeslat, no, to je zajímavý. Reaguje bohužel na to setkání Svobodného vysílače, který je toho 3.9. a zároveň je to velké setkání nebo velká demonstrace v té Praze. No, pěkně to tady dostávám, sežrat, že prý zrovna uděláme to v této době nevážení. Je to tím, že lidé chtěli, abychom udělali setkání na Jižní Moravě, už konečně taky, to tam prakticky ještě nebylo. Tak jsme vybrali na doporučení pár lidí tam odsud, ten Vranov, a prý je to tam moc pěkný, ano, ale oni neměli skutečně jiný volný termín. Tak jsme prostě skočili po tom jediném volném termínu, který tam je. Že to zrovna vyšlo tady na tento termín, no, je mi líto, ale já jsem jí tady psal přesně, jak jsi říkala ty, pokud chcete něco změnit, tak změňte především sebe. Pokud změníte sebe, změní se i to okolí. Pokud chcete změnit okolí a ne sebe, tak to opravdu, ale opravdu nikam nevede. Takže pokud chcete měnit násilím, nebo ne s násilím, ale demonstrací, něco na Václaváku, chcete vyměnit loutky, protože nic jiného docílit nemůžete, než vyměnit loutky, no tak si myslíte, že to má nějaký efekt. Já si myslím, že to ten efekt nemá. Ano, že výměnou loutek v té vládě, vůbec v těchto místech, nic nedocílíte. Protože to už jste mohli poznat dávno, pouze změnou na sebe. A právě na našem setkání většinou bývají lidé, kteří hovoří trošičku dřív v tomto směru, to znamená o práci na sobě, ale najdou se samozřejmě i tací, protože my jsme naprosto svobodný rádio, vysílač, kteří mluví i jinak. No, tak ty tam hold nebudou tentokrát. Nedá se nic dělat, možná, že díky tomu se tam sejde mnohem víc lidí, kteří chtí opravdu práci na sobě a něco vyslechnout. Ti, kterým se to nelíbí, nech jdou na Václavák. Říká se, že tam má být mnoho tisíc lidí, takže těch 100 až 200 lidí, kteří se setkává u nás na srazech Svobodného vysílače, určitě ten počet nějak neovlivní. To jen tak mezi námi. A prosím, už mi to nepište, kdybyste mi tady... Tady někteří dokonce vyhrožujou, představ si to, Věrko, takový jsou to uvědomí lidi, že když to nezrušíme, toto setkání, takže už nám nikdy nepošlou vůbec žádný příspěvek, představ si to. No, já takovým vzkazuju, udělejte to, prosím, neposílejte nic, protože my na penězích závislí nejsme. My to děláme především pro vás a pro lidi, kteří jsou trochu jinak naladěný, než aby šli vyloženě za penězma. Udělejte to, vůbec nic se nestane, ale tak to prostě na nás nechoďte tímto způsobem. Ano, to funguje v tomto systému, v tom našem, který my chceme vytvořit, tak v tomto to takto nefunguje. Věrko, je to tak? Já bych tady vzpomněla Petra Chlčického. Mm-hmm. To, že on řekl, a já nebudu citovat, já to spíš jako řeknu volně svými slovy, protože si to doslova nepamatuju, ale on řekl, že pokud se chceme zbavit zla, tak bychom měli přestat bojovat. Ano, čili se zbavíme jedině bez boje. No a to, co říkáš, je boj lidí proti vašemu rádiu, kde vy to děláte dobrovolně pro lidi. Je to boj vlastně člověka proti sobě samému, to je to nejhorší asi, že málo lidí si uvědomuje, že více méně bojují sami se sebou. Jo?
že já jsem požádala o příspěvky, protože teď ta čtvrtá knížka mě bude stát hodně a já jsem požádala lidi, pokud jsou ochotni přispět a pomoct s vydáním té čtvrté knížky, teda finančně, zejména finančně, protože ostatní mám zajištěno, takže budu ráda, ale je to o tom, že buď jsme na té stejné vlně a cítíme to stejně, protože moje práce je psát ty knížky a tvoje jedna část tvé práce je třeba tady testo vysílání a my jsme tu pro vás, protože vy nás posloucháte, protože my vás něčím obohacujeme, my vám něco předáváme. A každý má svoji volbu, když mi to nic nedává, no tak to vypnu. Ano. A pokud to něco dává, tak dneska lidi hodně berou jen tak, jako zadarmo. Ale taky si toho vůbec neváží. A já si myslím, že právě proto jsou ty peníze dobré. Že jsou důkazem toho, že dobrovolně něco dám, protože si vážím toho, co ten druhý dělá. A Pavel tady dělá hodně, protože jo, jenom s těmi hosty vždy bavit se, být tady do noci, zpracovat to, dát to na web, ono to dá práci. Já dělám spoustu videí zdarma, píšu mnoho článků. A všechno to děláme jenom v podstatě za děkuju. Takže já jsem si teď troufla říct si o peníze a řekla jsem si o ně, protože je to výměna energie. Já něco vysílám do světa a řekla jsem si o tu rovnováhu. No je to na vás, jak to chápete. Mm-hmm. Je na každý z vás. Ale ten vesmír je vždycky spravedlivý v tomhle stopně. Teď řeknu ten vesmír. Ten multivesmír. Protože pokud my to máme v sobě nastaveno čistě, tak ta rovnováha vždycky přijde. A častokrát přijde ze směru nebo od někoho, kde by to člověk málo čekal. A tam, kde třeba ještě nějaká očekávání jsou, což jako i to se stane, když ta očekávání mizí a ztrácí prostor, protože jako očekávání je zbytečné, tak kolikrát se člověk zklame a právě proto jsou to očekávání zbytečná, protože si člověk ušetří zklamání. A to je ten sebevývoj, přestat očekávat a jenom se otevřít vesmíru. Ano, nečekat vděk především, protože dělat něco jenom kvůli tomu, že za to budu něco očekávat a že mi někdo bude děčit za to, tak to se velmi, velmi zklamete. My právě i ten svobodný vysílač vůbec všechno děláme, takže jsme řekli, ano, my to nejdřív uděláme, nebudeme za to nic čekat a jenom lidé samotní, když pocítí, že z toho něco mají, tak sami rozhodnou, čím vlastně tu energii jakousi vrátí, kterou přijali, když se jim to zalíbilo samozřejmě. Ano, takže já dneska říkám, nebudu čekat na to, až abych něco udělal, až mi za to někdo něco nejdřív dá, ale udělám to a potom se uvidí, jak mi ten člověk nebo ta skupina, nebo já nevím kdo, hodnotí. Samozřejmě to nejde dělat v této současné společnosti, neboť ta tak nastavená není. Ano, ale v té nové, které se setkáváme, již by to mělo být naprosto samozřejmá záležitost. Já teď trochu narazím i na to, když někdo přijde k nám na ten palouček, tak tam má prakticky k dispozici všechno zdarma. Včetně i nějakého toho občerstvení a podobně. Ale zdarma si uvědomte, že my jsme to museli této společnosti současně nějakým způsobem zaplatit. Když tam je dodá to pivo, nebo já nevím, toho bursta, nebo tak, tak jsme to museli zaplatit. Ale my to po vás nechceme vyloženě, aby jsme řekli, helejte, tady je pivo za 30 korun, nebo za 40, nebo to. Jo? My řekneme, tady si ho vente a pokud máte nějaký pocit, že byste se chtěli nějak revanžovat, tady je nějaká kasička, nebo já nevím, dary, to tam máme nazvaný, no tak tam něco hoďte. Jo? Asi takto. A v té nové společnosti už by mělo být samozřejmé, že lidi takto uvažují. Ano, to je, Věrko, myslím si, že to je ono, a ne tvrdě říct, to je cena taková za to a za to.
Co myslíš? Je to posun dopředu toto? Je to určitě posun dopředu, ale to, co si řekl, předchází, protože člověk, pokud sám sobě nedokáže dát hodnotu, tak ji nemůže ani očekávat, že něco dostane. Já tě rozumím. Tak, že nejdříve jsme tady od toho, abychom se ocenili, abychom si natvrdo řekli za to tu cenu. A ve chvíli, kdy vlastně se oceníme, protože si vážíme sami sebe, svého času, svého umění, tak potom se to může někam posunout, ale může se to posunout, až to tak bude mít většina lidí. Protože představ si, že bude člověk, bude dělat na soustruhu, bude na něm dělat celý den a dva dny a týden a měsíc a bude dělat spoustu pěkných výrobků a kvalitních a precizních a bude je dávat a bude čekat, že za ně něco dostane. Funguje to takhle? No, jak jsme říkali, nesmíme to očekávat, nesmíme to a pak opravdu... Ne, očekávat, ale jasně, já jenom to říkám, z čeho by žil. Jo? Dneska ta společnost tak to nastavila. Proto říkám, že dneska není tak nastavená, ano, ale my to zkoušíme, jak by měla fungovat ta nová společnost. Jo? Na co máme, to do toho dáme, ale tak ono to opravdu... Ale určitě, já to jenom dopovím tu myšlenku, jo? Protože ta nová společnost bude fungovat tehdy, až lidé dokáží ohodnotit sami sebe a tudíž dokáží ohodnotit i ty druhé. Jo, já jsem třeba, když jsem vedla vyšívání a učila jsem tam ty staré vzorce, tak jsem měla jeden vyšívaný náramek. On byl takový prostý. Nicméně já jsem si stopla, jak ho dlouho vyšívám. Myslím si, že jsem vyšívala hodně. Když jsem nebyla žádná rychlošička, ale jako vyšívala jsem. Takže ten náramek mě stál 4 hodiny práce plus materiál. No a když jsem se ptala, kolik by za takový náramek kdo zaplatil, tak mě odvětili maximálně 50 korun, stovku, když už, jo. No a to je ruční práce a když si to vezmeme, tak ta ruční práce je neohodnotitelná. A když bych za něj chtěla takovou částku, abych se tím měla živit, jako já, že jsem se nikdy vyšíváním neživila, ale když by se tím měl člověk živit, tak určitě za 50 korun na hodinu, kdo by šel pracovat dneska za 50 korun na hodinu? Dokonce... Jo, rozumím, vím, o co jde, chápu to. Nechali by si proti tomu samozřejmě argumentovat zase všelijak jinak. Nicméně nechme toho, protože to jsme se dostali trochu do pozice, kde jsme asi úplně až tak nechtěli být. Pavle, ne. Víš, o tom je celá společnost, protože ty to máš dobře. Já třeba u nás je jedna paní, která... A ono se to množí a je to prýma, protože dají výrobky nebo tady třeba dá květiny, dá tady cukety, patizony, dá tam kasičku, dá k tomu cenu a ono to funguje. Vedle je krámek a tak na to koukají a dohlíží a říkali, jak to je prýma, ono se jí tam nikdy nic nestratilo. Ti lidé opravdu vezmou si tu cuketu nebo vezmou si ten puket květin, dají do kasičky peníze, vezmou si případně zpátky nebo jí tam něco navíc. A ono je skvělý, že toto funguje. Ano. A to je ta nová společnost, ale ona si tam řekla tu hodnotu, jo? Pořád jsme u těch hodnot. Ona tam má cedulky, že toto je za 20 korun a toto je třeba za 50. Že je to o tom hodnocení, není to o té dobrovolné částce. Protože pokud dáme dobrovolnou částku, jako to mám já, tak ten druhý vůbec se nemusí vědět, pokud někdo stojí u soustruhu, tak nebude vědět, jakou práci mě dá psát knížka. A já, protože jsem v životě nestála u soustruhu, tak já zase vůbec netuším, jakou práci dá udělat výrobek u toho soustruhu. To znamená, že my se máme umět ohodnotit. My si máme umět dát tu cenu. A potom to může teprve fungovat. Dobře, Jirko. Pořádku, já si myslím, že se v tom nebudeme rozporovat. Nicméně my přece jenom zkoušíme to na věcech, které jsou všeobecně známé, jakou má cenu. Že? Když se tam dá ten buřtík, tak asi každý ví, kolik, když se tam vezme, kolik ten buřtík asi stojí. Takže to je schopen si ohodnotit sám. Když si tam natočí to pivo, tak taky asi ví, kolik v dnešní době stojí to pivo, tak ať si to ohodnotí taky sám. Jo? Čili ceny, které jsou známé.
Jo, takže takhle to myslím. Samozřejmě věci, o kterých lidi nemají nejmenší tušení, jak vznikají a kolik práce to dá, tak tam asi opravdu ta cena by se měla nějak dát najevo, že asi tolik to asi by se člověk představoval, že to tak asi bude stát. Jo, můžeme to takto uzavřít, tohletu kapitolku? Určitě můžeme, jako já nechci v tom, není potřeba se v tom pitvat, ale v podstatě je to základ sebevědomí, protože pokud člověk umí ocenit sám sebe, tak se čistě, a teď to nemyslím v tom egu, ale čistě to, co dělá, se stává sebevědomějším. On si váží sám sebe a pokud si váží sám sebe, tak si váží i těch druhých. A to je celá ta cesta do sebe. Takže i toto téma tam patří. Já ho nevidím jako, že bychom se ho měli zbavovat a takhle to uzavřem. Jo, uzavřem to v pohodě, ale je to opravdu o tom, abychom si začali dávat svoji vlastní cenu sami sobě. Dobře. Já bych navrhoval teď teda dát jednu... A teď koukám, jestli tu nejsou nějaké připomínky k tomu. S matematikou to není pravda. Stačí se stáhnout z netu exam, co to tady píšou? Exam, co to je exam pro 9. třídu? Víš, co to je exam? Ne. Tak to je, jestli někdo to napsal nějak špatně. Dobře. Emoce právě uvnitř. Teď mi tady napadají, že do toho moc kecám. Nechte mluvit moudro samo. Paní Věra má mnoho zajímavého a čas je drahý. No vida, takže jste ocenili ten čas správně. V životě je pro lidstvo důležitější IQ, to už jsem tady čet. Tak, to jsou takové poznámky, které tu byly. Já nevím, jestli na to chceš nějak reagovat, to co ten čet asi, no myslíš, že ano. Jenom možná ten exam já od roku 2005 neučím, takže nevím. Exam. Neznám to, protože už od roku 2005 nejsem ve školství. Nepodceňuji naše školství, vím, co to je za dřinu učit děti a vůbec dneska. A těžko bych se asi chtěla vrátit, protože jako kolegyně učitelky, kolegové učitele, co je to stojí za dřinu. A ten příklad můj byl z Kanady, nikoli z českého školství. Ano. Takže to naše české školství bylo na výši. Nesleduju to zase už tak úplně a já věřím, že na té výši, nebo alespoň někde zůstane, když jsme v těch tabulkách propadli. Od mě jsem teď někdo volal na telefon a teď nevím, jestli jsem ho to blbě zmáčk, nebo jestli akorát to položil už, protože jsem to dlouho nebral, chtěl jsem tě nechat domluvit, tak prosím, zavolejte znovu, jestli budete něco chtít se na něco zeptat, než bude ta písnička nějaká, anebo v tom případě, pokud byste nezavolali hned, tak to necháme až po písnice. Já si myslím, Jirko, že máš ještě o čem hovořit, že? Ale teď to vypadá, že opravdu někdo volá to nějaký blbý tlačítko. Ono to nějak nefunguje. Dobře. Takže už to asi bude spojený. Hezký večer. Jste ve vysílání. Dobrý večer. Můžete. Takže, když jsem vás poslouchal, jak jste tvořila náramek, tak vás to vycházelo na 12,50 na hodinu. Ne 50 korun na hodinu. Plus materiál. Jo. A druhá věc, jako lidi by se měli odhodnocovat, to je velmi důležitá věc, ale ne tímhle fixitivníma penězma, který vlastně nejsou podložený zlatem ani žádnou měnou, jsou to jenom vytištění papírky a říká se tomu fiat měny. Jo. Já čekám na to, že prostě vznikne měna, která bude podložená zlatem a která bude mít nějakou hodnotu a bude se zboží a ne jako papírky za zboží. Jo. Takže to, na to čekám já jako občan, jo, nebo člověk, živý člověk. A chtěl jsem říct to, že prostě ano, takový pletený domácí ponožky, to je kus práce a kus umění.
jo, a nebo takový drhání, nebo co všechno ženy umí vařit a tak dále, jo, nebo někdo umí dělat práci na zahrádce. A jako říkám, ke mně přišli lidi a řekli, já chci od tebe nějakou zeleninu. Já říkám, ale já to na kšeft nechci dělat. Jo. Já nejsem obchodník, já nejsem tohleto, já to dělám pro sebe, pro radost a ne pro to, aby jsem na tom vydělával. Mm-hmm. Jo, to je moje kredo a já říkám, a příroda nás furt učí, kdy zalívat, jak zalívat, co je to období, kdy stříhat stromky, furt se můžeme učit, jo, jak hubit škůdce, jak trhat plevely, kdy trhat plevely a tak dále. To všechno se můžou lidi učit, ale oni dneska o to nemají zájem, protože v jedné ruce mají mobil a levou nic neumí. My bychom i věděli, kdy máme zalívat, akorát, že nemáme čím v současné době. To je docela velký problém, nám to tam všechno prakticky seschlo, takže to je těžký. A ještě, jestli mohu, než Věrka k tomu něco řekne, tady je pořád velký nedostatek s těma penězma. Peníze jako takové, ty současné, nemají vůbec žádnou hodnotu, to je pravda. Oni mají pouze cenu, ale i tyto peníze by začaly mít hodnotu v okamžiku, když by se neprodávaly za úrok. Ano, čili když by se zrušil úrok, peníze přestanou mít cenu, začnou mít hodnotu a budou mít přesně tu hodnotu, za který se dostane to určité zboží. Jo, takže pozor, je to velmi jednoduché, ale těžko tak pochopitelné. Pane Hlávka, já vás teda ještě nechci vás napomínat nebo opravovat, ale chci vám říct, že i já jsem si musel na zahradě vybudovat studnu. Jo, to, což je asi dneska základ, jo. Vy jste říkal, že jste tam měli nějaký pramínek nebo něco takového, takže, nebo studánku, takže já si myslím, že ty spodní vody tam jsou, jo, to je za A, jo. Za B, ano, i já bojuju s tím nedostatkem vody, prostě mám okapy, nádrže na vodu a tak dále, stahuju prostě dešťovou vodu a tak dále. Taky máme, ale už tady nepršelo, no, možná 2 měsíce. No, dneska tady třeba jenom pokrápalo. U nás zase nic. No, ale co jsem chtěl říct. Učím se prostě furt, učím se o tom, že určitě, jsou druhy, celý život se člověk učí. Rajčat, různý druhy ovoce, zeleniny a i to zpracování toho ovoce a té zeleniny s ním se učím, protože každý člověk není chytrák od narození. A všechny tyhle ty moudrosti znali naši předkové a uměli s tím hospodařit. Ano, my jsme zapomněli. Ano, každý statek byl soběstačný. Jo. Tak jo. A dneska, takže děkujeme. Musíme to trošku ustavit. Děkujeme. Pozdravuji, paní, řek, jo, a ještě jsem chtěl říct, že propaguju paní Ovečkovou i v sanitce. Jo. Jela se mnou paní učitelka jako z nemocnice, tak jsem jí říkal, že aby se koukla na vaši kolegyni a propagoval jsem jí. Jo, takže já si myslím, že i propagace je důležitá, jo, protože neznalost prostě, lidi si to nevyčtou. No, a to se nebyl já, který to utnul, to spadlo samo, nevím proč, takže ale je to dobře, protože už jsme chtěli stejně dát ten... Jirko, určitě k tomu něco budeš mít, nebo ne? K tomu, co tady říkal posluchač? Já 2 věci jenom... Já jsem pohnula se židlí. Já asi to mám s těmi penězi jinak, protože já to beru jako tu hodnotu, tak jak jsi říkal, jako že se na tom učíme v podstatě té hodnotě a směně. A k té přírodě tady v podstatě je to jasné, my se odpojujeme od té přírody a neseme si za to své důsledky. Takže pokud znova se s tou přírodou propojíme, a to je skrz ten cit, intuici a já řeknu rozšíření své bytosti, která obývá toto fyzické tělo, za rámec našeho fyzického těla, pokud se tedy my rozšíříme do toho prostoru a propojíme se s tím prostorem vnějším,
Tak jak to pán říká, tak budeme vědět spoustu věcí a jednou mě přijela na seminář jedna paní ze Slovenska a mě tehdy spadla brada, protože je to nějakých, bylo to ještě před covidem a bylo tenkrát ohromně suché léto. A mě to několik lidí na ten seminář odřeklo právě z důvodu, že nemohou nechat svoji zahrádku bez zalévání. No ona přijela ze Slovenska klidně a teď jsme se bavili o té zahrádce, protože já přišla večer domů a zalévala jsem a druhý den jsem nějak o tom mluvila a ona povídá jako, ale já těm rajčatům věřím, že to vydrží bez toho zalévání. A přivezla plný pytel nádherných rajčat, ještě těch malinkatých, jo, těch divokých a ty rajčata jí rostly bez toho zalévání, protože ona jim dala důvěru. A nám ještě, protože ten seminář byl ve skromnějším počtu, díky teda nutnosti zalévání zahrádek těch, kteří byli přihlášeni, přijeli pak na podzim, takže já to od té doby říkám na mnoha setkání. Kdybychom tak věřili sami sobě, jako ona věřila těm rajčatům, která přežila suché léto, i bez zalévání a rodila, dávala plody, tak to je ta proměna nás samých, to je ta víra v sebe a potom budeme fungovat za jakýchkoliv podmínek a budeme měnit ten vnější svět. A mohou tady být peníze jako papírky a může tady být zlato a nějaký mince a může tady být kdo ví co, diamanty, já nevím, co je drahýho, možná, že můžeme mít rajče jako platební. No, to by bylo asi hloupý, to by se rozmačkalo, ale jo, chápete mi asi, co chci říct. Ano, přesně tak. Je to jenom o tom, abychom se naučili těm hodnotám směně. Jsme úplně teď, jak bych to řekl, úplně vyrazila dech, protože nám tam ty rajčata a ty papriky přežívají taktéž. My jsme jim dali tu důvěru, taky se jich tam chodím prosit, vydržte, už určitě zaprší. A oni opravdu drží. Představ si to. A opravdu možná už 14 dní, nebo předtím dostali trochu zalito tím deštěm, který tam byl takový nepatrný. A od té doby my máme problém prostě s tou vodou, takže oni opravdu 14 dní už drží a skutečně nepochcípali. Já si teď uvědomuji, že to tak opravdu je. Jirko, máš pravdu? Takže tady je taky jasný důkaz. Ono to funguje a já jsem toto udělala už kdysi. Mám článek na svém webu, protože já tam mám v podstatě články úplně od mého začátku. Články, kde třeba už bych to napsala úplně jinak, nebo i jsem došla úplně k jiným věcem, ale je to můj vývoj, takový můj osobní vývoj, takže i slova v těch článcích jsou použitá tak, jak jsem to měla tenkrát, dneska už bych je nepoužila nebo použila úplně jiná. Ale nechala jsem to tam. No a toto je jeden z těch prvních článků. Je o vodě a tenkrát jsme měli na zahradě takový ten samonosný bazének, jo, jak to má takovou tu ten nahoře nafouklej ten rantl, já nevím, jak to mám říct, a natočí se do toho voda, je to skoro na každý zahradě vidět, a jenom jako nějaký obyčejný filtr. No a všichni do toho lili chlor a my jsme ten chlor do toho rok předtím taky lili a mě se do toho pak vůbec nechtělo líst. No a tenhle ten rok jsem si říkala, že ten chlor tam nalejeme, až se ta voda začne jako tak lehce kazit, jo, že potom to tam dáme. No a já jsem každý, a přikryli jsme to plachtou, a já jsem každý den k tomu bazénku šla ráno vždycky a tak jsem jako tak jako koukala po tu plachtu, říkám, že tu kazí už to zelená, a to musím říct, že byly vedra, jo, opravdu vedra, to bylo 35. To byly ty horký roky, byly 10 let zpátky. No, to léto nemá období, aspoň tady u nás. To bylo něco nejhoršího. Tak jo, tak povídej dál. A tak jsem vždycky nakoukala po tu plachtu a děkovala jsem té vodě, že je čistá. Ta voda vydržela čistá 6 nebo 7 týdnů, myslím, že 6 týdnů. No a pak začalo pršet a 14 dní pršelo a já jsem 14 dní k tomu bazénu nešla, protože se mě v tom dešti nechtělo. Ta voda zezelená. Ale těch 6 týdnů po ty celou tu dobu těch veder, kdy jsem tam každý den ráno chodila, sundala jsem tu plachtu, vlezla jsem do toho bazénku, děkovala jsem té vodě, že je opravdu takhle průzračná, takže ona bez jakékoliv chemie
celou tu dobu vydržela. Zezelenala až ve chvíli, kdy jsem k ní přestala chodit. Jo. Takže funguje to. Ano. To jenom já tu mám telefon totiž, víš, tady čeká Petr Luft, takže já ho vezmu do vysílání. Tak prosím, takže, dobrý večer, zdravím všechny, paní Ovečkou zvláště, tebe a pak všechny posluchače, diváky, zejména toho pána, který byl naposled na telefonu, ten hodně řekl za mě, skoro všechno. Téměř. A pokud tady jsme se bavili a paní Ovečková významně podotkla, musíme důvěřovat přírodě, tak to je bezesporu. V té přírodě my jako lidé jsme v symbioze absolutní s přírodou a pokud teda jako měli bychom se snažit a měli bychom to tak chápat, pokud to někdo nechápe, no tak má problémy. Má problémy různého vycházející z té jaksi nespětosti s tou přírodou. To je jednoznačné. A zázraky se můžou dít, ale tady v té oblasti pěstování různých plodin doma u sebe na zahrádce, ale ono to vycházelo i z pěstování na poli, tak základní principy jsou samozřejmě, když dáš krávě do krmení, tak ona tě dá do tíže, něco podobného i s těma rostlinama. Ono to není tak automatický, že ty rajčata najednou zázrakem i při suchu vydrží. To vychází z toho, že to rajče potom ve fázi, kdy už dozrává, už tolik vody nepotřebuje, mnohdy, pokud je dobře ošetřeno, je mu udělený základ dobrý, je na něj třeba dá se tam tráva, kterou postekám a dám jí na to, takže to tolik nevysychá a další věci, tak to rajský ku podivu vydrží třeba, já nevím, x dní bez zalejvání, když dozrávají ty plody na něm a jsou krásný a naopak prostě když má i moc ta plíseň, vlhko, tak to hníje, že jo? Tak to přesně víte, je pravda, no, když je moc vlhko. No, takže i ta plíseň nemá, když nemá vlhko, tak se nerozvíjí a to všechno pak vypadá, že je to zázrak. On to zázrak není, je to prostě, člověk se to musí naučit, ale v symbioze s přírodou. Hmm. A pak i věřím tomu, že ta rostlina má ke mně nějaký vztah, protože jsem tam denně xkrát u ní, u té rostliny, když ji ošetřuju. A tak to funguje, to samé se zvířetem. Já mám kočku, kočka je šilma úžasná a kdo řekne, že kočku měl a byla falešná, tak je sám falešnej. Protože kočka je suverénní zvíře hrdý a když jí dáte lásku, no tak vám ji 10x opětuje, to je to samé. Takže symbioza s přírodou, a teď to ukončím tím, a to je s velkým přesahem, to, že v jistém století tady slavní Cyril a Metoděj jsem zavedli úžasné věci k nám, víru křesťanskou a tak dále, teda ona říkala jindy ještě, ale oni tady jako ještě podpořili i takovými potom římskokatolická církev silou a různými hroznými věcmi. Tak předtím byl takzvaný deismus. A ten říkal, na rozdíl od křesťanství, že Pán Bůh stvořil svět tady, tu zemi, všechno, zvířectvo, lidi, přírodu. A pozor. A dál už si to dělá člověk v symbioze s přírodou. A už jsme u toho zase. Když to křesťan zvíra říká, Pán Bůh stvořil všechno a všechno na věky řídí. Tak to jsou dva velký rozdíly. Takže jestli se k tomu paní Ovečková vyjádří, nebudu dál zdržovat, mějte se krásně. Ty nám určitě řekneš zbytek na takové menším setkání ve čtvrtek, že? Kam určitě přijedeš. Jo, přijedu stopro. Takže perfektně. Přinesu Bartrovou výměnou zboží, přivezu naložený ty špekáčky. Mojí metodou naloženou. Výborně. Takže to je ten barter takový. Velmi jo? Dobrá. A ty uvidíš ty rajčata, které už jsou fakt 14 dní nejsou zalitý. Pomalu, no, protože není čím. Takže uvidíš je tam u nás. Hele, já tě nafotím moje rajčata a pak to porovnáme. Pak to porovnáme. Jo? Tak jo. Dobře, tak, budem se chlubit. Tak se mějte krásně. Tak jo, měj se hezky. Ahoj. Tak. Ahoj.
To byl další takový tady člověk, Petr Luft, určitě, ho, určitě Věrko znáš i ty, on byl na setkání, když tam byla taky v tom Příšově, že jo? Takže víš, o koho jde. On se velmi angažuje u nás a vůbec v těch věcech. Ano, já mu děkuju. A konečně dám tu písničku, co ty na to? Jo, asi jo, nebo jestli... Jo, vlastně ty jsi chtěla něco k tomu ještě povědět, Ježíš. Já jsem jenom chtěla poděkovat za ten vstup, protože řekl to vyčerpávajícně. Je to opravdu o té přírodě. Já sama za sebe se víc přikláním k tomu z těch dvou variant, které on tam řekl, k tomu deismu, protože my jsme tady důležitou složkou, která právě utváří ty vnější podmínky, ale ne tou hlavou, ale to, jaké vzorce máme v sobě uložené na té podvědomé až nevědomé úrovni. No a díky propojení se s přírodou se nám to všechno může ukazovat, anebo když povedeme to ego, tak to vidíme vně sebe, co je v nás. A můžeme sami na základě toho sami sebe někam posouvat. A ta příroda je důležitá, protože ta příroda je základem čistého fungování, aby nám bylo dobře, protože je prokázáno, že lidem z velkoměst nedostatek přírody, zejména dětem, když jsou odloučeny od přírody, tak nastávají někdy i poruchy chování. Takže ta příroda je pro nás opravdu důležitá a já bych ji nazvala spíš tím anglickým slovíčkem nature. Já jsem teď o tom dávala poslední video na YouTube, jak máme zničenou tu naší řeč a jakými slovy nazýváme to, co je pro nás nejcennější. A děkuju za to, co jste řekl, nebudu to v podstatě opakovat a nějakým způsobem rozebírat, protože s tím úplně souhlasím. Děkujeme. Takže já dám písničku, mám přání od písničkáře nebo muzikanta, který se říká Lukas. A myslím, že bude dobrá, se bude hodit. Splín ti stéká po tváři, nechám se vést. Tvoje kroky jsou rozmanitý, naše touha pokud vzpomínám. Jsi moudstra blížit se k výšinám, v polích zlata tóny harfy zní. Červánky plují, teď mám přání. Naivně se dívám, už to mám spočítaný, písničky si zpívám. Starý vymakaný, tóny bolí, to se ví, jo, když se setmí, stále klásky je zavřený. Sklenku vína prožívám, s tebou víš, mi to za to stojí, v noci jsme k sobě spoutaný. I ráno svíčka hoří, proč mi teď navždy odcházíš? Všechno se změní, teď mám přání. Naivně se dívám, už to mám spočítaný, písničky si zpívám, starý. Písničky se zpívám, starý vymakaný.
Uběhlo už více než 3 měsíce od našeho posledního setkání v městě Tábor a proto jsme pro vás zorganizovali další velké setkání Svobodného vysílače. Ale tentokrát to bude na Moravě v krásném prostředí penzionu M na Vranovské přehradě nedaleko z Znojma. Na toto místo to budou mít blíže i Slováci a samozřejmě Moravané. Setkání bude, jak se stalo tradicí, víkendové, a to hned první zářijový víkend od pátku 2. 9. až do neděle 4. 9. Samozřejmě hlavní program bude v sobotu 3. 9. asi od 14 hodin. Opět se setkáte s mnohými zajímavými hosty, ale hlavně se opět setkáte spolu. Uvidíme, jak se naše řady rozrůstají. Opět bude dobré, když se přihlásíte na našich stránkách www.svobodny-vysilac.cz nebo na stránkách www.svtv.cz, kde si zajistíte jídlo a případně ubytování. Velmi se těšíme a přijďte určitě všichni. Dve Svobodný vysílač a jeho moderátoři. Tak jste to slyšeli, další pozvánku, dneska už tam byla jednou. Viděli jste to i s obrazem, kde to asi tak bude vypadat, to tam opravdu je pěkný. Já tam ještě nebyl, ale docela se tam těším. Uvidíme. Jenom musím opět dodat. Udělejte to, tu přihlášku, co nejdříve, kvůli tomu, když si budete chtít dělat, pořídit tam to ubytování, zařídit, a nebo zařídit nějaké to jídlo. Opravdu to tam funguje na principu, jestli to musíte to jídlo objednat, abyste ho potom dostali. Nenechte to na poslední chvíli, protože to musí být teď do 19. to ubytování, to znamená do pátku, a to jídlo do 29. maximálně. Tak, fajn. A my tu máme zase ještě telefon z kraje, tak to jsem asi něco splet nebo něco, já nevím. Uvidíme, je tu telefon, já ho vezmu do vysílání, Věrko. Takže hezký večer, jste ve vysílání s Věrkou Ovečkovou, prosím. Dobrý večer, tady Blanka. Věruš, já tě zdravím z Hané. Zdravím, zahýbaní. A chci vás podpořit v tom náhledu na to, jít na demonstraci nebo nejít. Já si myslím, že vy v tom setkání uděláte třeba ještě více práce, než tam jet, protože tam je nutný, krásně to vysvětluje pan Sitár, že tady u těch akcí je potřeba nebojovat, jak taky říká, žádný boj to nesmí být. Ano. A je to fyzikální zákon, že akce vyvolá reakci, to znamená, když je někdo proti, tak se vytvoří protitlak a my potřebujeme se dostat do té neutrality. Takže vy na tom setkání, když budete v tom krásným rozpoložení lásky plným, tak vyzařujete do toho kolektivního vědomí daleko víc cíly na to, aby se to podařilo. Já v to víru mám, že se to zvrátí, jenom musíme být trpěliví. To je jedna věc. A teď u toho, kdo je na chatách, tak mají, a já mám právě známého keramika, takže dělají takový protáhlý nádoby, které se zakutají do země, na vrchu mají otvor, tam se nalije voda a napustí to tou vodou a týden to tam krásně vydrží v těch rostlinách. Oni je takhle obejdou, ty skořinky to úplně obrostou, takže na podzim to je takový chumáč úplně. Takže to se dá řešit těma keramickýma nádobama. Já jenom se chtěl říct, vy tam budete na tom setkání a co vy, paní Vanko? Ne, já už nejezdím tak daleko autem, ráda bych byla. Ale ono to není tak daleko, Solomouce. No není. Tam my to máme dál, helejte. No to máte. Já jsem tehdy byla v Ostravě, no pak jsem tak chytla rychlík zpátky poslední to pár minutama, protože nejelo nic z té Ostravy, jak jsme byli tehda. Dobře, takže já jsem jenom chtěl říci, že to je právě dělaný pro lidi z Moravy, aby přijeli, protože
protože Leda jsme... bych někoho zaktivovala, že se přidám s někým. No, uvidím, tak, vidíte, ono to určitě vyjde. Teď jste mě nasadil brouka do hlavy. Především to děláme pro lidi z Moravy na Moravě. No a jinak teda mě mrzí ti lidi, pokud poslouchají, že už by vám neposílali příspěvky, tak to už je způsob vydírání. No, říkám, a no. Každý prostě reaguje, jak, na jaké úrovni vědomí je. Ano, přesně. Ale, no, ale je to škoda, protože každý dělá to, co potřebuje dělat, ono se to hezky skládá jako pucle, ale nepotřebujeme už vůbec jako dělat takový násilný akce. Pan Stár to krásně vysvětluje, že na Slovensku právě chtěli, aby zavřeli, kdo rozkrádají, tak zavřeli celý národ lockdownama v době covidu. Ano, chtěli ano. Ještě co si, ještě tři tam byly ty momenty a vždycky ještě na to víc doplatili ti lidi. Právě, tak, že se tak. Dělá ten protitlak. Zavřete, takže to potřebujeme lidi naučit. Oni to vlastně chtěli, že jo, ty lidi zavřít, ty, který kradou. No, tak zavřeli celý národ. No, tak, a je tak, to. Tak, tak. Vidíte tak, to, je to. To je dobrý, ještě, je dobrý ještě postřeh. Dva, ještě dva tam byly ty momenty. Ta vláda předtím taky chtěli cosi a obrátilo se to proti těm lidem. Prostě nemůžeme dělat ten vektor tlak proti tlak. Je potřeba za něco. Když už tak za něco, ne proti něčemu. Ano, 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 ano. Přesně no, tak. Souhlasím s váma. Takže lidi, co vám vyhrožovali, že vám nebudou platit, tak jim přeju, aby zvedlo se jim vědomí a uvědomili si to, že to není dobrý krok, ale jsou na nějaké cestě, tak oni to pochopí. Já jim věřím, já jim důvěřuju, ano, že, já to, tak tež. Že je to probudí. No. Já tak tež. Tak Věruško, moc děkuju za krásný povídání. Ty tak krásně vždycky ty slova rozbíláš. To je radost poslouchat. No, no, tak paní Blanko, my taky děkujeme a těšíme se, že se tam uvidíme. Přihlašte se tam potom, až tam bude trknět. To jsem byla já, která jsem to volala, ano? Aha, to já bych se ozvala. No my tak, jsme teda spolu mluvili, pane Hlavka, aj ve vlaku, jak jsme cestovali spolu, to bylo dobrý. Tak no, jo. Tak jo. Tak děkuji, naschledanou. Tak děkuji za vaše povídání, naschledanou. Naschle. No tak vidět, tak jsme cestovali spolu, já o tom ani nevím, no asi ty lidi nepamatuju. Dobře, tak fajn, Jirko. Máme tu poslední část, ty čtvrt hodiny do konce dnešního pořadu a ty si říkala během pauzy, že se vrátíš na začátek, to znamená k tomu tématu, kde máš svou hůlku a já tě dám slovo, aby si to ještě nějak buď rekapitulovala a něco k tomu dodala, anebo něco nového k tomu ještě dodala, tak prosím. Kde máš svou hůlku? Já jsem opravdu, jak jsem na začátku říkala, to zvolila úplně spontánně přes svého vnuka. A i přes takové ty osobní zkušenosti, že když člověk na sebe v té obecné rovině cítí tlak, tak hledá nějakou oporu a většinou tu oporu hledá venku, vně sebe. A to je další oslabení. Takže já jenom jsem chtěla připomenout, jací jste silní, každý z vás sami v sobě, když dáte důvěru sami sobě, když místo vně budete ty hůlky hledat v sobě, půjdete cestou do vlastního nitra, do své vlastní hlubiny, cestou svého vlastního poznání, to je ta moje modrá knížka Projít peklem a ona asi ten název trošičku straší, ale ti, kteří ji prošli a prošli tou cestou osobního pekla, to není žádné vnější peklo ani peklo z pohádek, ale to jsou naše vnitřní strasti a bolesti, to, co většina lidí schovává do takzvané 13. komory, která zůstává pod mnoha zámky zavřená, ale ono to občas přetýká a říká si o otevření. Takže pokud našli odvahu a sílu otevřít tuto komoru a projít tím svým vlastním peklem, tak prohlédli a pochopili, co to je a co to je přestat se opírat o vnější hůlky, ale začít se opírat sám o sebe, o svou vlastní sílu. A to je v podstatě takové malé poselství, které bych ráda vyslala do toho éteru, do toho vnějšího prostředí. Najdeme tu svoji sílu. A jak říkala Blanka, my to vysíláme do společného informačního pole.
A co tam vysíláme, tím se to informační pole plní a čím se plní, to se zase tady zpátky nám zhmotňuje. Takže pokud někdo má potřebu jet na ten Václavák, ať jede, protože na jednu stranu se pohne hmota, pohne se x tisíc lidí, čili přemístí se ta hmota fyzikálně a něco se pohne. Na druhou stranu v té době bude možná více nějakých takových menších soukromých setkání, jako pořádá Pavel a stejně tak i já. A tam stačí méně lidí, protože pokud ti lidé jsou již vyspělí a vědoucí, tak pohnou stejně k tím informačním polem, možná, že ještě víc než ten dav, nebo to vyváží, nebo směrní tu sílu toho davu. A nebo prostě té skupiny lidí. No a to si myslím, že má všechno své opodstatnění, že možná právě proto byl jediný volný termín toho druhého, aby Pavel měl možnost v tento termín a právě v tento termín to setkání udělat. A stejně tak i já. Takže všechno, když dáme důvěru sobě a tomu, co se kolem nás děje, tak pochopíme, že všechno je, jak má. A že ve chvíli, kdy se proti tomu bouříme, tak to jsou jenom naše strachy, jenom naše nevědomosti. Mm-hmm. A se jenom lehce vrátím ještě k tomu školnímu systému. Ještě moment, Jirko. Volá ještě jednou Petr Luft. Tak já ho vezmu ještě do vysílání, protože on taky k tomu je, co chce říct, přesně tady k tomu tématu. Takže Petře, prosím, můžeš. Takže já se omlouvám, že ještě jednou prodím, ale nedá mi to, protože to téma považuji za dost významné. A teď budu mluvit za sebe. Mm-hmm. Za jedno z těch, který samozřejmě už je vědomý a ví, co se děje, kde jsou příčiny a tak dále, jak má se chovat vůči společnosti, přírodě a všechno. To nechci opakovat. A proč tam jedu teďko na ten Václav? Mrzí mě, že nebudu moci jít sem, ale jsem docela překvapen, že takhle dost často brzy za sebou je zase setkání. Byl jsem v Táboře a je to dobrý. Ono už je to tři měsíce. No dobře, no tak jo, není nic. A proč jedu na ten Václavák? Já tam nejedu se sundat vládu. Ani náhodou, nejedu tam ani za žádnou politikou. Já tam jdu dát najevo, že už mám dost toho, co s námi tady ta vláda nedělá. Nedělá, ale nedělá. A chci tam v rámci, věřím tomu, a nerad bych byl teda zklamaný, že tam ten počet, myslím si, že bude velký, dá jasně najevo, že už nám, jak si to není lhostejný, a jestli ta vláda padne nebo nepadne, to ona rozhodne sama o sobě. Na tom Václavku já to nevidím, jakože to je sundání vlády, ani náhodou. Ale jenom proto, aby se ta vláda, a to snad bude tolik lidí, že už snad se toho všimnou a aspoň budou vidět, že ta síla vzrůstá a že to lidem už není lhostejný a že už prostě toho mají dost. To je celý, proč tam jedu. Dobře, v pořádku. Říkáme, že každý, ať si jede podle svýho, jo, to je v pořádku. Samozřejmě, takže, ale bohužel, že se to tluče s tím termínem, to mi je líto. Jak říkám, no, mě to taky mrzí, ale prostě byl to jediný. Ale nedělal bych toho vědu, Pavle, ne vůbec bych to dál neprudil, tak jak je to, je to tam, vy se tam hezky pobavíte, my zase budeme mít buď pocit, že jsme k něčemu tomu posunuli, jak říkala paní přede mnou, pomohli, anebo budeme možná i zklamaný, já nevím, ale já tam prostě musím jet, moje svědomí a vědomí mi to velí a já tam jedu. Takže mějte se krásně. Počkej chvilku, mimochodem, no? Od kolika je ta demoška tam? Od kolika hodin? Ta je od 10 hodin už, myslím. Dopoledne. No. Tak věda. Možná, že je to po cestě, možná, že ve 2 hodiny tě to přestane bavit, nebo někoho jiného. Můžete pokračovat dál, protože v tom Znojmě nebo na té Vranovské přehradě je to tak 2 hodinky cesty z Prahy a no, tam je to až tak o 3. No. Hele, já zase takhle. Jen taková možnost, ano. A nebo někdo jde z Moravy a jel tam. Takže při zpáteční cestě třeba odjede dřív, nevím. Já totiž, Pavle, já tě slibuju, že tady je k mání jeden vyřazený
americký vrtulník Robinson, dvoumístnej, dokonce čtyřmístnej, já ho si koupím a budu vítat už tentokrát. Dobře, tak fajn, díky moc. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj. Tak jo, takže jsme si to vyjasnili, vysvětlili, dali další možnost, která je tady. Můžete zvládnout obě ty akce, pokud je toho 10. Vidíte to? To je další výhoda. Tak jo, máme 53-54 minut. Pokud už někdo nezavolá, nevím, já se pokud si to nemám nějaký dotazy. Emoce, no, nic, tady nic není. Tak Věrko, tak ještě, jestli si já něco chtěla dodat. Dopovím, ano, dopovím. Hele, máš 5 minut na to, to je krásný. Přerušil, tak já to jenom dopovím. Ano, ano, dopověz to. Nebo znova teda zopakuju, abych měla na co navázat, ano. Že já si myslím, že opravdu, ať už je to velká akce na tom Václaváku, nebo budou menší akce, tak každá působí, nebo může působit z jiné úrovně. A tím všechny ty akce, ať už velké či malé, přispívají ke stejnému cíli. A to je, jak říkala Blanka, zákon akce a reakce. A je zajímavé, že právě tento zákon, a to aspoň donedávna to ještě bylo dohledatelné na webu Ministerstva školství, je buď už vyřazen, nebo doporučen k vyřazení ze školních osnov. A tím pádem naše děti tento nejzákladnější zákon fyziky se budou přestávat učit, anebo bude jenom na dobrovolnosti učitelů, zdali jej zařadí či nikoliv. To si myslím, že je důležité, protože ty naše děti, pokud toto přestanou mít možnost poznat a aplikovat, tak už je to jenom na rodičích, aby je to naučili. A mnozí rodiče už možná, že ani neví, že se to vyřazuje. No tak to určitě neví nikdo, to je úplně jasné. Kdo ví, jestli to vůbec znají, že ty rodiče. Takže moje poselství je spíš v tom, že je zbytečné se obhajovat, kam jedu a proč jedu. A pokud já to tak cítím, tak udělám to, co cítím. Ano. A to je v pořádku. A ano. Tím to končí. Ano, určitě. Jak jsi řekla, ta hmota, určitě, ta 3D hmota, ta má taky v dnešní době nějakou tu váhu, ale já si osobně myslím a docházím tomu čím dál tím víc, že na této úrovni prostě nic nezmůžeme a především ne bojem, takže je třeba opravdu už se snažit jít trochu dál nad tuto 3D hmotu a snažit se to řešit nějak jinak. Teď ti prosím tě skočím do řeči já, protože ještě jsi mě navedl na zopakování jedné důležité myšlenky, takže omlouvám, že ti skáču do řeči. Tu myšlenku, já už jsem to říkala a zopakuju to, Petr Chlčický, Hlbuček, který řekl, že bojovat proti zlu můžeme jedině tím, že přestaneme bojovat. Tuto myšlenku od něj převzal Tolstoj, kterému se dává, jakože ji vytvořil nikoliv, on ji převzal od Petra Chlčického, Lev Nikolajevič Tolstoj, a od Tolstého ji převzal Mahatma Gandhi. Takže tato myšlenka, jejímž tvůrcem je Petr Chlčický, přes bytosti, jako je Lev Nikolajevič Tolstoj a Mahatma Gandhi, se proslavila, protože pokud by tyto dva muži ji od našeho Petra Chlčického nepřevzali, tak dávno upadla v zapomnění. A takcí velcí lidé byli a jsou stále mezi našimi. Neřeknu národě, protože poslechněte si moje poslední video a já udělám ještě jedno, abych více rozebrala slovíčko rod, národ a co to obsahuje. Takže já řeknu mezi našimi, náštími. A tací jsme my, takže my jsme velkým, jsme velcí. A jen jsme se nechali srazit. Jak dlouho budeme klečet, to záleží na každém z nás. Ano, přesně tak.
A já jsem si myslel, že přesně tento poznatek, neřeknu názor, protože to není pravda, tento poznatek, že zlem se nemůže bojovat, protože zlo chce, aby se s ním bojovalo, ono s tím získává energii. Ano, tak jsem si myslel, že jsem na to přišel taky tak trochu dál, samozřejmě sám, samozřejmě mi k tomu navedl mě osobně Míra Zelenka a já jsem to pochopil jako velmi, velmi podstatnou věc, opravdu, že se zlem se nedá bojovat, protože zlo chce, aby se s ním bojovalo, protože tím získává svou energii a sílí. Zlo se musí prostě ignorovat. Ano, takže to je velmi důležité, já to říkám všude. A taky říkám všude, ale já to můžu zopakovat, že určitě i tady, že je nešťastný jedno takové pořekadlo, na který všichni řeknou ano, to máš pravdu. Říká se, ze zlem se musí bojovat, jinak zvítězí. A to je tak nešťastný pořekadlo, s kým každý bude souhlasit, jo, prakticky. Ale ono to je přesně to špatně, protože zlo nechce zvítězit, zlo chce bojovat. Kdyby zvítězil, nemá s kým bojovat, nemůže získat energii, zaniká. Ano? Úplně takže... Je to tak, jo. Myslím, že to je nejlepší konec, jaký jsme mohli tady společně dělat a učinit, protože pamatujme na to, že jakoukoliv pozornost dáte zlu, tak tím ho posilujete. Přesně takže tak. Jediná ignorace zla je jedinou cestou k tomu se ho zbavit. Přesně tak. Tímto to můžeme... To zlo je výborným učitelem pro nás všechny, protože nás mnohem učí. A teprve, když nás to naučí, tak ho dokážeme ignorovat. Ano, naprosto souhlasím. A to je opravdu velmi dobrý závěr dnešního pořadu. Pamatujte si to všichni. Já vás ještě jednou, kdo vydržel to teďka, pozývám na to setkání, tak nám na Polouček, na ten festiválek. Těch písničkářů a podobně. Ale já to ještě budu opakovat v zítřejším pořadu s Mírou Zelenkou a možná i ve středečním pořadu, o kterém nevím, jestli bude nebo ne, protože je opravdu velmi těžké sehnat v době prázdnin nějakého zajímavého hosta. Já se budu snažit, ale vypadá to velmi, velmi, velmi špatně. Takže, ale věřme tomu, že to tak dopadne. Takže hezký večer, hezkou noc, poslouchejte Svobodný vysílač a mějte se moc krásně. Ahoj, Věrko, moc děkuji, že jsi dnes vystoupila na Svobodném vysílači a budu se těšit zase na další tvůj výstup na Svobodném vysílači, anebo když se setkáme, někde, buď na Poloučku, anebo někde kdokoliv jinde. Děkuji moc, mějte se krásně, hezký večer. Děkuji vám všem též a přeji pěkný večer. Ahoj, ahoj. Svobodný vysílač CS, Studio Plzeň.